O druhé adventní neděli využili někteří kroupáci připravený program na Palackého náměstí a přišli se pobavit se svými dětmi, potěšit se předvánoční atmosférou. Kolem kostela byly rozestavěné stánky se zábavnými úkoly pro děti. U popelky děti přebírali hrách a čočku, u dalších pohádkových postav lovili rybky, u čarodějnice pomocí dlouhé ruky chytali netopíry, házeli kostkami a podobně. O zajímavou podívanou se postarala také chovatelka koz Petra Armandová. Kozy předváděly, co dovedou, a kdo chtěl, mohl si je pohladit. Jak dlouho trvá, než se takto kozy vycvičí? No, kozy cvičím od malička, to znamená, tak jak jsem říkala, že jsou kozy staré 7, 5 a necelé 2 roky. A vlastně, aby se s tou kozou dalo vystupovat, tak je potřeba opravdu cvičit aspoň minimálně rok a půl. Je to těžší než třeba s pejsky? Je to daleko těžší, protože koza nemá tu disciplinovanost psí a nemá takovou tu oddanost člověku a poslušnost. Je to prostě nepřizpůsobivé zvíře, tak trochu. A takže je to tak 8x těžší výcvik než u psu. Kozy jsou velice milá a veselá zvířátka. Když je máte doma, tak je hezké je jenom pozorovat. Ti odvážnější si mohli povodit kozy na řemínku kolem náměstí. Jak se líbil návštěvníkům druhý advent a nové kralupské náměstí? Jsme z toho tady nadšení. To je krásný. Náměstí je hezký a ta výzdoba se mi moc líbí. No je krásný, já to teda bydlím chvilku, ale je krásný. Nejenom dnešní, my jsme tady byli i před týdnem a bylo to nádherný a jsme úplně, i panu starostovi jsme říkali, jak je to úplně úžasný tady a výzdoba a jak se o to starají a jak sem přivedli všechny možný tyhle ty stánkaře a strašně se nám to líbí, proto jsme šli i po druhý. Dnešní akce rozhodně super, moc se mi líbí, jak to tady takhle pojali, stánky super, krásná nabídka a dá se tady něco na pití, na jídlo a podle mě to je super jako příležitost se tady sejít taky s rodinou, s přáteli, potkat někoho a popovídat si a užít si ten adventní čas. No. Určitě super, je příjemný, že tady je i o něco méně lidí, než bylo minulé, to byla hlava na hlavě a fakt se nám líbí, jak to město tady zamakalo na tom náměstí a že tady se dá kam chodit najednou i s rodinou a s přáteli, takže určitě jako palec nahoru. Příjemné počasí a předvánoční hudba doplnili hezkou atmosféru večera. Kdo chtěl, mohl si dát klobásku, svařák nebo jiné dobroty u stánků. Pobavit se s přáteli a zařadit si do své sbírky další pěkný zážitek.